Vy jste měli před chvílí možnost shlédnout film Prázdniny pro psa, který se poprvé promítal v Krásnolipském kině před 34 lety, to znamená v roce 1981. A film tehdy přijel kromě režisérky představit i Tomáše svojí maminkou. A dnes ho přijeli představit tito báječní lidé. Režisérka filmu Prázdniny pro psa a dlouholetá přítelkyně rodiny Tomáše Holého strávila čas svého dětství v krásné Rýbě na Kamenné Horce. Poté se s rodiči přestěhovala do Prahy, kde vystudovala FAMU. Do krásné Rýby se často vracela. Jím prvním filmem, který natočila spolu s režisérou Otou Kovalem, byl film Jakub, hlavní roli s Filipem Renčem. Po filmu Prázdniny pro psa natočila českou komedii Evo Dejse. S dětmi točila velice ráda a objevila řadu dětských hereckých hvězd. V roce 1985 emigrovala do USA, kde žije dodnes i se svou rodinou v Los Angeles. A my jsme rádi, že tu dnes může být s námi. Jaroslava Vošmiková. Po filmu Prázdniny pro psa nesmíme opomenout její roli Aleny Hajské v seriálu My všichni školou povinní. O 4 roky později stvárnila hlavní roli ve filmu Čekání na Patrika. Hostovala v divadle Semafor, Rokoko a v Národním divadle. Po roce 1989 jsme ji mohli vidět v televizních seriálech Kříky pro Pátera Maxe nebo Pojišťovna štěstí. Dnes vede se svým manželem dětskou filmovou školu, se kterou připravuje novou pohádku. Monika Kvasničková. Postava svérázného Jardy v Prázdninách pro psa nebyla jeho první filmovou rolí. Už dříve se objevil v seriálu Pan Pau nebo ve filmu Oldřicha Lipského a Adéla ještě nevečeřela. Po Prázdninách pro psa stvárnil svoji poslední roli v televizním filmu Víra admirála Potrby v roce 1981. Z dětství se věnoval dostihovému jezdectví a láska ke koním mu zůstala dodnes. Pavel Stránský. Vítáme také Josefa Horáčka, který si zahrál s Tomášem Holým v seriálu západoněmeckou produkci Připoutejte se, letíme nad Atlantidou. Bylo to úplně poslední filmování Tomáše Holého. Jsme rádi, že pozvání přijal člověk, který na Tomáše vzpomíná s velkou úctou a nechal mu na své náklady vybudovat nový pomník na místě jeho autohavárie. Pan Hinek Charous. Dále zde vítáme rodinu přátelé Tomáše Holého, rodinu Šmalclových. Danu Šmalclovou a Vlastu Šmalcla. A vzácného hosta pana senátora Zbyňka Linharta a paní Blanku Kovaříkovou. My nejprve poprosíme o úvodních pár slov paní režisérku Vošmikovou. Já nemám nic připraveno, ale musím říct, že mě velice dojalo, že Tomáš má panoušky, kteří na něj nezapomínají. A právě odsnout se tady znovu v krásné Lípě po těch všech letech, kdy jsme tady poprvé ještě s takovými třesoucími koleny, když bylo krátce po premiéře promítali a měli opravdu tady krásné Lípě, se nám hezký čas, protože prostě krásná Lípa pro mě znamená takový druhý domov. A Tomášovi se tady taky líbilo. A měli jsme tenkrát hezkou besedu, takže je velmi dojemné, že se tady po letech setkáváme, bohužel bez něj a také bez jeho maminky. Takže tohle je taková vzpomínka na ně, protože jak jsem je znala a jak jsme se s nimi seznámili,
třeba při natáčení, a kdo ho znal, kdo je znal vůbec, tak ví, že to byli velmi dobří lidé s dobrým srdcem, jak by můžou Šmanclovi tady jistě potvrdit. A zaslouží si, abychom na ně vzpomínali. Děkuju za pozvání. Dobrý den. Já děkuju za úvodní slovo a ráda bych se zeptala diváků, jestli mají na zde přítomné nějaké otázky ohledně filmu a natáčení. Otázka pro diváky, slyšeli? Tak pokud nikdo nemá žádný dotaz, tak já bych poprosila... Může někdo hlásit? V této sestavě jste se tedy setkali dneska úplně poprvé od doby natáčení, je to tak? Ano. Mám mluvit do mikrofonu, nebo mě slyšíte? Já mám mocný hlas. Ano. Jako režisér musí mít mocný hlas, protože musí překřičet. A když já jako nerada křičím na plece, ale jestli mě teda slyšíte, tak radši, protože aby tady nebylo to pískání. Ano, setkali jsme se poprvé takhle. Moniku už jsem jednou potkala, přišla, překvapila mě v Los Angeles. Jsou náhody, přijedete si do Ameriky a někdo vám řekne, já ti někoho představím. Barbara prostě po tolika letech. No musím ještě, kdo to nevíte, tak mě se přezdívá Barbara už dlouho, takže... Umělecké, no tak ona to byla taková spíš napřed nadávka Brambora a pak se to změnilo na Barbaru. Takže a Pavla vidím po těch Pavla vidím já osobně teda až po těch křičovek. My jsme spolu točili. Jak 10 let. Po těch všech letech tady ho potkávám a je pořád skvělý, vtipný a myslím teda, on, jak jste viděli, tak on je velmi dobrý herec a Monika taky všichni byli, já jsem s ním byla tak spokojená, ano, setkali jsme se po dlouhé době tady a je to hezké. Škoda, že tady není taky Roman Šmalcl a Kuba, Jakub Neglas, včera, ten je v Maďarsku. No tak třeba budeme požádat ještě někdy něco a sejdeme se znovu, kdo ví, protože tady se nám krásně také líbí. Tak. A teď kdo? Tomáš je teda viděl vlastně daleko nejdál než my. My jsme ho viděli přece jenom na natáčení, ale... Budu asi já. Já jsem teda měl tu čest strávit skoro celý rok pracovně na natáčení. To byl 13-dílný seriál pro děti, který se vysílal tenkrát ne po produkci, ale pouze jako zakázka v západním Německu, v Rakousku a v těchto zemí. Samozřejmě byly velký přípravy na ten film a pak samotné natáčení začalo už v roce 81 září a samotné čistě jenom natáčení jsme skončili až v březnu 82. Tedy jak to bylo dlouho? Jste pořád byli společně? Opravdu, my jsme byli téměř denně jsme byli společně. Já jsem si vzal s sebou, mám tady pár fotek z natáčení, kdy jsme měli tu čest hrát třeba s panem Hrušinským, s panem Svatoklukem Benešem a byla tam různá velká plejáda českých herců. Někteří herci byli němečtí, nebo náš vlastně strýček byl přímo Němec. Nebo režisérem byl Němec, který se jmenoval Tomáš Fantl, rodák z Liberce, takže jako natáčení nebylo problematické, co se týče toho jazyka. No a pak jsem měl ještě tu čest úplně náhodně, když nám bylo 17 let, tak jsme se potkali s Tomášem přímo v tanečních, chodili jsme spolu do obecního domu. No, Tomáš byl skvělý tanečník, my jsme to trošičku s kamarádama plákali. No a například jenom taková historka, kdy první den, vždycky na začátku, každých tanečních bývá hodně kluků a málo děvčat. Pak právě kluci nevydržejí celou tu vlastně plejádu těch kurzů
a pomalinku odpadali. No a na ten první den nás bylo zhruba o 15 víc než děvčat. No a teď jsme stáli v řadě jedný jako chlapci, že vyzveme děvčata, ty stály na první. No a teď jsme říkali, no to bude bitva. 15 kluků navíc, jak to dopadne. No a Tomáš v klidu se mnou stál na kraji a říkal, hle, uvidíš, že si zatancuju. No tak samozřejmě byla pánská polenka, všichni se rozprchli za těma nejčištěma holkama. A Tomáš v klidu, naprosto v klidu v té době šel v uvozovkách za tou nejmošklivější holkou, která tam byla, a opravdu si zatancoval. To je celý Tomáš. Tomáš prostě měl to srdce na správný místě. Přesně tak. Takže to bylo takový, kdy jsem teda pak ještě měl tu čest úplně mimo, neprofesionálně, běžně. Jinak náhodně zase jsme se setkali poprvé, když mu bylo 10 let, tak jsme jezdili spolu na kolech na náplavce u Výtoně, to je u železničního mostu v Praze, tak jsme se tam potkávali a to jsme vůbec netušili, že ještě takhle někdy se naše osudy jakoby protnou. No, když jsme u toho srdce na dlani, já mám na Tomáši taky jednu vzpomínku, to z filmu nepoznáte, to je, vypadá všechno jako krásný dobrodružství, sranda a nebezpečí, ale my jsme ve volném čase samozřejmě, kluci chodili na splav a na stromy a já vždycky jako holka jediná a chtěla jsem být s nima. Prchli tam. Já nevím, jestli to víte. Nevím, jestli jsme tam byli všichni, jako nás všech pět dětí, ale viděli jsme se na splav. A Moňa šla a v polovině teda toho jezu se jí rozklepaly kolena a jup, a už jsem letěla. A v té první chvíli, to je po mně, ale v další chvíli po mně sáhla ruka, vytáhla mě, jsem si přijel, jak anděl mě vytáhl a Tomáš opravdu tam skočil, to byla okamžitá reakce a vytáhl mě ven. Tak Moniko, tak já ti něco řeknu, když přišli nějaký, když jste byli nějaký takový umáčený, tak víš, co mi Tomáš říkal, hele, režisérko, prout unášel psa, ale já jsem za ním skočil. Kdyby býval řekl Moniku, tak já normálně měl poleje hrůza. Jo, a já jsem říkala, no teda ještě, že jste to psa. Jo, všecko dobře dopadlo. No, to byla Monika. Teď jsem se to dozvěděla. Teď jsem se to dozvěděla, protože já bych normálně, já nevím, co, to by se lekla. To teda jste dobře udělali, že jste utajili. Ono se většinou nestane nic při natáčení, ale v těch volných časech, kdy se takzvaně čeká. No, to my dobře známe, že jo, když teď točíme s dětma, když někdo někam zmizí a potom to zase vylovit zpátky, že jo. Ano. No, tam se třeba stalo při natáčení, když jsme byli na Českém Štenberku, byl tam s námi Rudolf Hrušínský, točili jsme rudolfínskou dobu, on hrál krále Rudolfa, no a v podstatě byla nějaká příprava scény, my jsme se učili texty, no a jak se zkouší scéna, dělají se ty různé generálky té scény, tak on měl váček, kde měl vždycky cigarety, on hodně kouřil, no a pak zase nepředvídatelně jede se na ostro po generálce, klapka, no a přišlo po asi 20 vteřinách na scénu, kdy on má šáhnout do měšce a rozhodit mince. Samozřejmě šáhl do měšce, tam byly jeho klejky, který rozhodil, protože už stejně věděl, že je zle, přesto to dohrál do konce, omluvil se s všem, teda samozřejmě, jeli jsme znova. A to jsou takové ty nepředvídatelné věci, kdy to lidi jako nečekají. Jo, všechno je takový samozřejmý, automatický a najednou boom, ono to má být trošku jiné. Když už jsme u toho pana Hrušínského, tak původní nápad obsazení měl být pro prázdniny pro psa měl být Tomáš a pan Hrušínský. Já jsem mu předala scénář a on byl nadšen, protože scénář napsal Antonín Máša a ten dlouho nemohl, jeho film, jeho scénáře nebyly dlouho realizované, takže to zase pokládala za veliký štěstí mít v ruce jeho scénář a ta, prostě intelektuálně a s humorem a tak dále, i zjeven ty kulatý tváře, že jo, by se mi moc k sobě hodili. Tak jsem šla za panem Hrušínským a dala jsem mu ten scénář, on si ho to přečet, on tenkrát točil postřižený ještě. A říkal, poslyšte, to je Tonda Máša a to je, mně se to líbí, já bych to rád dělal. A mám pro vás překvapení, já dokonce mám loveckou pušku a to byla puška, aby mi ji schválili, to jako nebylo jenom tak.
Takže mám loveckou pušku a říká, pane Hrušicku, máte loveckou pušku a scénář se vám líbí, to je nádherný. A co myslíte, kdo by hrál babičku? A on říká, no Dana by hrála babičku. A jsem říkala, myslíte Dana Metřická? A on říká, no jistě. A jsem říkala, myslíte, že ona by to vzala? A on říká, to já jim předmluvím. Takže potom, jak ta situace byla, že tak prostě ještě se točil pana Menzla film a tak dále, no a okolnosti nám nepřáli. Nebudu je rozebírat, ale prostě okolnosti nám nepřáli. Takže film, pak jsme našli pana Vávru, který je roztomilej, k němu jsme našli paní Tichánkovou, a pardon za tu češtinu, který je roztomilý. Jsou tady děti, jak bych se nemohli spisovat. A takže film se natočil v tomto obsazení. No jinak, když jsme teda natáčeli, tak Tomáš, že jsme se hodně bavili, strávili jsme toho času spousta, tak právě vzpomínal nebo vyprávěl tady o tom místě, kam jezdí rád na prázdniny a že tady má koně, protože jsme měli taky, jsme točili scénu jednou o Praze v Šárce, jít na koni, já mě 14 dní učili, že v životě jsem předtím na koni neseděl, takže mě učili, on už byl takový zkušený rajťák, takže pro něj to bylo všechno, protože se mnou se jednou trošku kůň splašil, takže jako zhruba 12-letý kluk jsem měl opravdu nahráno, on to opravdu mě zvládnul. No ale kromě toho, že se právě tady o tom kraji, kde jsem jezdí na ten úzorkách ranč, to říkal. Na Moravu to bylo, no, jsme jezdili. Takhle jsem ho vlastně zmámila pro ten film, on už opravdu s tím to docela končil, ale přes ten ranč jsem nakonec jsme ho... No a on si zakoupil, v západním Berlíně jsme byli a on si tam zakoupil perkusní revolver, s tím, že bude jezdit na koně jako ten správný kovboj, že bude ještě to střílet a tak dále. Pouze to měl svou dobrou, ten si koupil, 14 dní to leštěl na hotelu a už se těšil prostě, až to bude mít. Akorát zapomněl jednu věc, že do letadla s ním nás nepustějí. Taky to tak dopadlo, že my jsme prošli všema kontrolama, až poslední před vstupem na palubu najednou zjistili, že jak si v tašce, že má takovýhle kolt, jo. Takže to byl problém, půl hodiny zdržení letadla, protože bylo vysvětlování a někdo z produkce tenkrát znova filmu té západoněmecké společnosti si proto přijeli a přivezli mu to teda autem. No, ale teda díky Tomášovi, nebo teda té historce s tím koltem, jsme o půl hodiny, s tím tenkrát bylo nějaký L18, nebo takovýto letadlo, jak se kletalo obchodnice, nebo od začátku do konce vystavovali nejty, ale letěli jsme s tím nakonec v pořádku, no a Tomáš měl jenom takovouhle malou historii. Ale myslím si, že ten kolt opravdu nedorazil do ne. Sem do Prahy, protože pak mu vůbec nějaký režisér a oni mu to zabavili, takže ten kolt nikdy nedorazil. Oni říkali, že problém na té celnici ruku do ohně nedám. Já jsem myslel, že teda hold stál nakonec, protože to bylo někdy v únoru a ještě v březnu jsme se vydali, tak říkali, že mu ho převezli, ale vím, že teda jako zavařil tím hodně lidem asi. No na ty koně to prostě to jsem ho získala na ty koně a pak tam jezdil velice rád a tady je spousta historik z toho ranče, takže on tam miloval, tady já nevím, jestli třeba by tady lidi zajímalo, jak vůbec když tam přijel na ranče, tak tam na tom ranči byl pán, který mu to patřilo kdysi, ale prostě ten statek byl znárodněn a on mě miloval koně a tak tam chtěl zůstat aspoň jako povozník, takže aby se mohl starat o ty svý koně, tak potom vozil pro město jako povozník třeba dříví nebo cokoliv potřebovali. Že on byl takovej prostý člověk, ale srdcem pravý kovboj. A v 50. letech dokonce, kdy vlastně tohle to bylo takový tvrdý tady, tak oni jezdili jenom v noci, když měli kovbojský klobouky, tak si dávali sraz na, oni tomu říkali křižovatka psanců, a protože jinak nemohli v těch kovbojských kloboucích jezdit. Když my jsme tam byli, tak to už kovbojské klobouky byly dovoleny. No a Tomáš, když tam přijel, tak na nás čekal, že jo, Tomáš říkal u Marušky doma, když jsem tady jako nějak mě pozvala dál,
tak říkal, že na koně bych se svést také rád. Já jsem okamžitě zapracovala, jsem říkala, ano, ano, to se může stát, jo? Takže jsme tam přijeli na ten ranč a ten hospodář byl kouzelný, protože povídal, no to šogare, tak jo, já jsem jim zavolala, jsem říkala, prosím vás, pořádně se vyšperkujte, vemte si ty kovbojský klobouky a prach prérie a já tam přivezu hvězdu. Že, a když Tomáš přijel, tak ten hospodář povídá, no to šogare, tak já jsem slyšel, že ty jsi nějaká hvězda, no tak já nemám televízu, tak já jsem to neviděl, ale jestli tady chceš být honákom, tož to musíš takovou zkoušku udělat, a tak si sedneš na tého koně, potom ale ty musíš povědět, že tady Pavel, ten potom se stal profesionálním jezdcem, jo. Takže to musíš takovou zkoušku udělat a sedneš na tého koně, a nikdy předtím neseděl, že jo, to bylo ještě malý, ještě před natáčením prázdně pro psa, a ty pojedeš takhle kolem tého koně. No tak Tomáš teda nasednul na koně, zdařile teda ten hnůj objel, protože tam měli ve prostřed, bylo takový hnojiště a pak byl kolem byl ten statek, že jo. Tak to šel a pak říkal, no a teďko musíš ještě ukázat, jak rychle umíš tasit. Tak oni měli takový udělaný doma pistolky, tak jako kolty, a oni praskli, ale nestříleli samozřejmě. Tak jeden dal je mně, jeden dal je Tomášovi, a teďko kdo jako rychlejc bude tasit, že? Takže samozřejmě, že to byl Tomáš, ale udělalo to takový jako prsklo to, že jo, takže, no tak hospodář řekl, tož, teď si prošel tou zkoušku, takže teďko dostaneš přezdívku a tvoje přezdívka bude tady na ranču, budeš honák a budeš mít přezdívku Tom Zelenáč. No a pak tam už Tomáš velice rád jezdil. A tak se tam potom lepšil v těch jízdách a pak to zvládnul úplně perfektně. Já se teda stíhu, protože zrovna s tím koltem, když jsme byli někde na hotelu, klobouk tam neměl, takže s beránicí na hlavě, v pyžamu, a on vždycky citoval repliky z Limonádového Joe. To vždycky. Nejradši měl... Ne, tam bylo takový to... Napije se whisky a... Tvoj! Říkal si tvoj cizinče. Ano, říkám tvoj kolalokový limonádě. Jo. A teď si prostě představoval, já ho tam podboukne na tu rvačku, jo. Samozřejmě občas vyletěl nějaký ten polštář, takže on tyhle ty scény on vyloženě miloval, takže měl rád koně, měl rád tady tu společnou. To je pravda, jezdil tam moc rád na ten ranč. No a tady Pavel, máme totiž takový vzácnýho hosta. Pavel, který hrál Jardu s tím kovbojským kloboukem. S tím koněm na tričku. S tím koněm na tričku. Tak asi by to bylo jako souzený. To jsme netušili, že se vlastně stane profesionálním jezdcem. Tak nám pověz, jak jsi se k tomu dostal. Tak já jsem koně měl rád vždycky od malička. Mě tatínek tahal na dostihy. A aby se mě zbavil, tak mi dal 2 koruny, ať si jdu sadit, a tak mě to chytlo, to je ten adrenalin. Ne, že bych byl hráč teda, ale takhle mě to začalo bavit strašně, pak samozřejmě na tom natáčení jsme zjistili s Tomášem, že máme tuhle společnou zálivu. On mi vyprávěl samozřejmě o tom ranči, já zase o Chuchli, jak tam chodím, tak jsme se tam taky párkrát zašli do Chuchle. A já jsem mu říkal, já budu tady jednou jezdit dosti, a on říkal, to já budu na ranči. Takže takhle jsme si vlastně naplánovali ten svůj život s tím, že já teda od těch 15 let jsem opravdu šel do učiliště v Kukli, jsem byl ještě hubený, a začal jsem se teda učit na jezdce, pak jsem pár let jezdil, pak jsem byl 2 roky v Německu, jsem jezdil, a když to hodně takhle zkrátím, a pak už jsem byl asi o pár kilo těžší, než by bylo vhodný, takže jsem u těch koní skončil a vrhl jsem se na nějakou ekonomiku, spíš na takovou tu kancelářskou, co se nám už podepsal úplně. Pátky na koně. Pátky na koně, k tomu se ještě se musím odhodlat zhubnout trošku, ale ono není. Já jsem se musela smát, že tam v tom filmu jede na tom kole, že jo, a pak už na těch koních jenom tak. Přesně tak, koně to byl náš, určitě náš svět. Prostě neskutečný, ale když se bavíme ještě, já jsem chtěl říct, ono se to jmenuje prázdniny pro psa, ale my jsme zažili nádherný, nebo aspoň já za sebe, když můžu říct, tak nádherný prázdniny. My jsme tam byli ubytovaní na Křivoklátě dole, na Karštejně dole, hned u jezu, mlín, teď nedávno jsem koukal, z toho udělali luxusní restauraci penzion. A
ale tam byly tak skvělý ty domácí. Byl rybářský svaz, se to jmenuje, že jo? No, a ty domácí nám udělali líbance, jestli si vzpomínám. A ty byly úžasný, oni nám vařili. Ale něco fantastického, pak jsme tam měli vychovatelku, která nás měla na starosti, musela s náma chodit každý na Krštejn do městečka nebo do centra, každý na Hranolky, protože na to jsme byli ujízdí. A mě furt zaháněla do postele. My jste ještě byli zvůru, ale já musela do postele. A já jsem nechtěla, tak jsem tam stála. Říkám, taková sympatia mě a v tu chvíli mi byla protivná. Takže, a vím, že dokonce jsme tam sehráli nějaký fotbalový mač na hřišti, kde si nás tam místní zavolali, jakože když tam je teda Tomáš Holý, byla tam i beseda, myslím, malá. A když tam je Tomáš Holý, že asi s nima jdeme zahrát fotbal, tak jsme dokonce hráli s nima fotbal chvíli. Ale chci říct opravdu nádherný prázdniny, nádherné zážitky z jezu, teda někdo má lepší, další, ale koupání, skvělí lidi, skvělý štáb filmový, teda musím říct, možná to tady ještě nezaznělo, ale prostě že byla pohoda, žádný stres. Přesně. Jediný stres byl s počasím, kdy furt se tam koukalo, jestli přijde mrak, nepřijde mrak. A jinak opravdu nádherný zážitky. Prostě to člověk musí cítit. A to, ten Tomáš cítit strašně byl. Byl cítit prostě takovým přátelským, prostě, takovým přesně. To a to uznat až po jejich sletech. Nebo děti, nebo zvířata. Když o tom teď člověk se baví, tak ho mrazí. Jo. Takže ono tenkrát to člověk prožívá jinak a se vzpomínkama, to je ještě potom znásobený, bych řekl. To je hezký, že tohle to říkáš, protože teď se mi dostala, tady Michal Richter mi dal knížku a tam bylo popsaná strašně nepravdivá kapitola o tom, jak se stala nehoda. Tam není ani slůvko pravdy, jo, všecko to bylo jinak, to je ohavný. Navíc tam ještě ten člověk napsal, že Tomáš už tam byl, on teda byl kofolu, že? A že tam jako se nalil a potom, že neměli na útratu, to je taky nesmysl, tady mladý právnici, že neměli na útratu, to taky nesmysl. Prostě, já si tím potom neměla mluvit, ale... Nebo že by je někdo nepozval. A tam se, právě chci říct, že tam se ten autor vyjádřil, že poslal všechny někam, jaksi do určitých míst. Tak pozor, to by Tomáš nikdy neudělal, nikdy neřekl. Protože Tomáš totiž nikdy o nikom nepromluvil špatně. On radši třeba neřekl nic, a buď jako třeba použil humor nebo tak, ale Tomáš nikdy nikoho nesoudil. Ale to samý jeho maminka Maruška. A já si myslím, celá rodina byla taková. Měl úžasného dědečka, který ho miloval. Babička byla taková bodrá. Strejda Honza byl výborný. Ty si tady Šmalcovi poznali Marušku, že jo? To byli lidi, oni byli taková dvojka s Tomášem. Ale tohle, takováhle slova, to by on nevypustil. Prostě to nebylo vůbec jeho styl. Neměl tu píchu. On neměl tu píchu, on byl obyčejný, ale on prostě měl takt a měl... A nikdy nikoho nepomluvil, nikdy oni to špatně nepomluvil. On měl pracítit, jak se ten druhej cítí, takže neměl vůbec důvod cítit. On byl, víte, ano, to je pravda, jednou jsem seděla takhle s jeho maminkou a pochopitelně ona nikdy nikoho nezarmoutila, ona vždycky lidi nakrmila a byla jim všem takovou hodnou mámou, i přes to, co se stalo. A jednou tak povídala, víš, kdyby tady Tomáš byl, tak bych byla ve vatě. No, a já říkám, tak Maruško, liď láš, ty seš před každým seš taková, nikomu neskazíš nikdy náladu a tak. A ona řekla něco, co teda se mi velmi líbilo. Na něm nebyla ani nitka špatná, řekla jeho Maruška, maminka Maruška. Tak jsme ho poznali všichni, že? Určitě, Tomáš byl velký teda profesionál. Já se přiznám, já jsem byl poprvé před kamerou, v první třídě jednou v jedné inscenaci, kde jsem se dostal konkurzem Libuše Šafránková, tenkrát jí bylo 17 let, tam hrála učitelku, bylo to Černov Jiglí, tak jsem vždycky měl samozřejmě ze všeho velkou trému, pak jsem se účastnil nějakých natáčení typu Laštovka a najednou jsem dostal po kamerových zkouškách takovouhle obrovskou příležitost ve velkém vlastně seriálu s Tomášem,
No a vůbec jsem si to neuměl představit. V té době jsem byl dítě, ke všemu jsem přistupoval tak trošičku lacně. A první den natáčení to bylo skoro fiasko. No a pak už to bylo takový, hodně se mluvilo, jenom se posedávalo a to člověk ještě tak nějak jako neuměl, dokonce jsem skoro měl strach, aby mě nevystřídali za někoho jiného. Druhý den jsme měli spíš natáčení v pohybu, no a tam s Tomášem už jsme si v podstatě začali hrát takovou kluci, on mě hrozně moc v tomhle jsem pomohl. A dostal mě do takové té lejny, kdy pak prostě pro nás natáčení bylo kouknout se chvíli na scénář a už jsme chodili jenom takový, a co bude, jak bude a skoro občas nám řekli, hele kluci, moc to neflákejte, tak jako jste herci, měli byste to udělat, tak zase Tomáš, jo, samozřejmě. A dali jsme se do latě a musím říct, že teda v tomhle jsem byl obrovský profík. Já bych se vrátila ještě tady k Pavlovi. Tady Pavel říkal dneska takovou hezkou poznámku, protože říkal, no taky jsem poznal, jak bolí herecká profese. Tak mohle, jak to... Jste si viděli, jak pan Navrátil mě čapnul za ucho a ještě mi vysknul. Jo, na závěr. A musím říct, to nebylo opravdu hrané. To bylo opravdu vytáhané ucho. A jenom jsem se těšil, když řekne prostě Barbara, ta je dobrá, vole, co? já jsem trpěla, že jsem viděla, že to ucho kroutí, až to ucho červená, no. Tak mi ho bylo líto, ale nemohla jsem stopnout kameru, to se nedalo. A to ještě teda musím poznamenat, jak se tam blížím k tomu Elšterejerovi, teda tomu psovi v té kleci, tak mě chtěli slíknout do normálně gatě, džíny. A já jsem řekl ne, a já prostě si nenechám sundat gaťata, aby mě byl vidět za nechno. Tahejte prej. Tak nakonec jsem to teda bojoval, jinak byste dneska měli asi horší den. Ale já si myslím, že to dopadlo tak, jak mělo, protože já jsem jako myslela trošku to popotáhnout, jenom aby byla legrace, že to prostě... No ale nakonec to bylo dobrý, bylo moc dobře z toho. Jo, to nejtěžší. No, bolestivá herecká profese to zažil. A my tady ještě máme další. Já vůbec nevím, či bych přispěl. Já v první řadě, mě to teda překvapilo, že jste mě vytáhl, nebo že jste mě se vytáhla. Každopádně milé, já musím teda kvitovat, že je to pro mě velká čest vám tady sedět. Ale jako, já jsem samozřejmě Tomáše neznal, znal jsem ho jen, tak jak asi tady většina z nás z televize. A jenom to, co o něm vím, je zprostředkovaně od jeho tatínka, s kterým se tam setkáme, respektive s knížky, kterou jsem od něm četl. A ten člověk mě tak ovlivňoval od malička, v tom pozitivním slova smyslu, že když jsem tudy jednou jel, tam, kde se to stalo, tak mě to prostě přišlo jako druhý názor. Postavit tam Tomášovi, tak to bylo úžasné, protože víte, ta zatáčka je opravdu nebezpečná, tam už to bylo neštěstí, ale to, co jste udělal, že jste tam postavil ten památník, to je teda opravdu od vás. Já každopádně nedělal jsem to kvůli nějaké publicitě, ale každopádně bych chtěl poděkovat paní Rašinové, která zařídila veškerou administrativu, pak taky tatínkovi Tomáše, kterého jsem asi 3 dny zháněl přes ČT, po telefonech a přes produkci a nakonec teda mi kdo si slíbil z produkce, že mi zavolal, ozval se mi, slyšel se se mnou, já jsem ukázal nějaký svůj náčrt, sám jsem to navrhoval a mu se to líbilo, takže i jim patří samozřejmě ten dík, protože se to vůbec realizovalo. Vám patří dík. Já teď možná teda řeknu, opravdu tady jsou skvělí lidi. A musím říct, že po přestávce jsem potkal Vítka, vidím ho někde, je tady Vítek ještě malej. A ten mi řekl, setkali jsme se teda, já jsem už šel z toalety, on chudák na toaletu a říkal, ach jo, a já říkám, co je, já mám dneska blbej den, takhle jsem se domů byl takový malej klučina. A já mu říkám, jak to, že máš blbej den? A on, ale měl jsem mít ty kamarádovi narozeniny. A musím se. Do kina. Tak ještě jednou, Vítek, výborně. Vítek, výborně. Jsi skvělej a musíš se prosadit.
podstatě dětské svou. Takže opravdu výborný klub. Já bych chtěla říct, samhle sedí Vlastík Šmalcov, který když my jsme natáčeli na Orlíku, tak Šmalcovic rodina tam přijela. A taky samozřejmě znali Marušku i Tomáše, jsme sem jezdili. A přijeli tam, Danka jako nám udělala úžasnou smaženici a mimo jiné jsme teda, Tomáš se velice zkamarádil s Vlastíkem a tam je teďko, půjčil nám tu fotku tam Tomáš to je Vlastík, který ho takhle zdvihá, že jo. Vy to Krásolepští jste to možná viděli, tu fotku, ale na základě této fotografie, na základě toho, jak byl Vlastík Šmalcov sympatický, jeho brácha už to odehrál, že jo, tak jsme usoudili, že by se měl natočit další film s Tomášem a s Vlastíkem, že by byl jeho brácha. No a celkem to se setkalo docela s příznivým ohlasem, akorát říkali, prosím vás, nedělejte pokračování, protože to už tady bylo, jako paní Prýmová udělala pokračování, zase to nebudeme dělat taky takhle. No tak byl napsán scénář zase panem Mášou, já jsem teda Vlastíkem toho jediného exempláře, to nikdo nedávejte, jo, protože já, to je můj, ten mi pan Máša dal. A možná, že ho třeba natočím, ale Vlastík tam měl hrát toho mladšího bráku a ten film se měl jmenovat Bouda na strýčka a měl tam být zase pes. Tak tamhle je ten Vlastík, co měl hrát Tomášovýho bráku. Tamhle sedí. Tak já ho asi poprosím, aby přišel s námi na pódium. Já ho uvolňu chvíli. Ano. Jo, pojď s námi. Tak tady už on byl obsazen, akorát, že se ten film pak netočil. On nám trošku vyrost, tak jako ty ostatní děti vyrostly, že jo. Čau, sedně se tam. Vlastíku, tak nám taky něco řekni, jak si Tomáše poznal. No, jak jsem ho poznal? Pořád na něj vzpomínám tak, jakoby, když jsem viděl teď ten film Ať žijí duchové, tak se tak ke mně choval, jakoby, jak tam nosil toho malýho kluka, jako jak se k tomu choval, tak takhle se asi choval jakoby Tomáš ke mně, protože vlastně, když Tomáš čel jsem do krásný lípe, tak byl z bráchu, byl se Zbyňkem, tak pořád, já jsem byl takový jakoby psí odsásek, on vždycky běž pryč, Tomáš ne, tak ho necháme, ať je s náma, jakoby, a tak se k mně choval jakoby vždycky perfektně a já jsem měl strašně moc rád a strašně moc rád, že jsem ho mohl poznat a že prostě měl tu čest se s ním takhle jakoby zkamarádit a pro mě to je super. Vy jste, když jste byli vedle sebe, nebo jak on o tebe pečoval, nebo tak, tak z toho bylo vidět, že byste byli dobrá dvojka jako brácha, jo? Starší brácha a mladší brácha. Já si myslím, že vedle Tomáše, ať by byl kdokoliv, si myslím, že to jeho charisma a to jeho kouzlo prostě to působilo na všechny a myslím si, že kam. Já jsem slyšela, že z toho vznikla ta role, že on vlastně z toho přístupu, že se musí od toho mladšího, že ho nevyhodí, že z toho vznikla vlastně ta role do toho filmu, je to ano, tak? Ano, ano. A Moniku, že jo, moje barvolka dcera, která byla o trošičku jenom mladší než Tomáš, tak jako všechny holky byla do něj zamilovaná. A ta objevila Moniku vlastně v metru, že jo, protože když my jsme jeli z metru, ona by bývala barvolka, asi ráda s ním hrála, ale situace se vyvinula tak, že my jedeme metrem a možná v tomhletom se i projevilo mý dcerky budoucí povolání, protože dneska fotografuje herce a na filmech a tak. Ona povídala, ještě to vidění měla, myslím, že jo, protože říkala, mami, tamhle je holčička a ta by se hodila na Moniku, což bylo úžasný. Na Milenku. A tak jsem uslovila Moniky maminku a pozvala jsem ji na kamerové zkoušky, no a Monika to suverénně teda vyhrála. A Moniko, musím, tak nám řekni, jak tobě se pracovalo s Tomášem a něco. Ale Tomáš prostě sluníčko, srdíčko, mě s nima bylo dobře. Jako sami vůbec, kluci tam nebyli. Vůbec s klukama bylo dobře. Já jsem teda vždycky kamarádila radši s klukama. Já tíhla k tomu víc po stromech a víc jsem si s nima rozuměla než s holkama. To je prostě fakt. I to, že mi zachránil život, to prostě to bylo. A pak už v tom natáčení, jak mi tam podává tu ruku, no to už jsem byla úplně jako blázen do něj. To je přece jasný, to musel být každý. Ale spíš to bylo takový prostě z toho srdce úplně.
jak říká každý, každý to cítí. A každý i z těch diváků, co vlastně cítil z těch obrazovek, i z toho, že ho člověk nemusel přímo znát, a teď to slyšíte, kdo ho znal, i to, jak se to projevovalo ven, že to bylo identický, že tam nebyla žádná fale, žádná maska, absolutní přirozenost. No. On také řekl, když potom se rozhodl studovat právničinu, tak on řekl, já to chci dělat proto, protože musí být spravedlnost. Hmm. Tady musí být právníci, kteří budou vidět skutečnou spravedlnost. On to tak myslel. No. Povídej ještě nám víc, jak se podávat. Nejenom o tom, jak se zakladňoval, že ale jo, ale tak jste tam měli na spolu hodně scén a tady. Asi jo, pak už se to všechno slilo jako v jedno velké dobrodružství. Já si jenom vím, že mě všichni posílali za panem Cvrčkem, aby ho provokovala a říkám, kde máte bratra, pane Cvrček, to byl rekvizitář. Aha. V poli. A vím, že už mě pak honili, protože mě strkali a to byl ještě pan Dolejš, asistent, který jsem pak jako později potkala, ten zase pak dělal režii. Pak jsme se hodně potkávali, že jo, někteří. Ale ty jsi s Tomášem dělala další filmy nějaký? Ne, my jsme se... Já jsem odjela, ale my jsme se ještě, než jsem odjela, tak Tomáš říkal, hele, já už teďko tenhle ten film, jo, to vám ještě musím říct, tedy když tam, to, jak jste viděli, jak tam to auto, kaskadér teda, si to vyměřoval, když má narazit do boudy, kde má teda Black, jeho Alton tedy popoletět. A Alton, Tomášův pes byl úžasný herec, to prostě ten všecko dělal správně. A tahle testa nebyla dosti nebezpečná a tenkrát mi ten kaskadér to několikrát vyměřoval, aby psovi nic nebylo. No a potom, když teda se záběr točil, tak kaskadér to správně naboural do té boudy, pes povyletěl a Tomáš přišel ke mně a říkal, tak režisérko, kdyby se tomu psovi něco stalo, tak jsem ti s tou rolí praštil. A to též, jako když se Tomáše ptali jednou při interview a říkali mu, Tomáši, když bys si měl největší, jaký je tvoje největší přání, kdyby jsi si mohl přát cokoliv na světě, jaký je tvoje nejlepší přání? A Tomáš říkal, aby se mi z nemocnice vrátil děda. No, takový historky. Říkal, Rejžono, ale ještě s tebou natočím tu podvojku. No, tak jsme skutečně začali hledat auto nebo nějakou spolupráci s určitýma autama, aby jsme tu propojku udělali. Já jsem dokonce s takovým jedním námětem přišla a tam mi jeden z těch pánů, co rozhodovali, řekl, jestli pak víte, že Reagan je kovboj. Já říkám, no, soudru náměstku, já pokud vím, tak Reagan je prezident Spojených států a hrál kovboj, ale no, prostě kovbojka se tenkrát točit nemohla. Tak jsem chtěla Tomáše pozvat potom do Ameriky na skutečný ranč. Určitě by se mu to velmi líbilo, že Tomáše už potom nebyl. No já jsem se právě ptala tvojí dcery, protože mi to taky bylo divný. A jak to, že to nehráš ty, když jsi dcera na té paní režisérky, tak to by měla nejblíž. A ona, já budu právě dělat nějakou tu kovbojku, víš, tak to já teď jako nemůžu. Tuhle roli jako dávám a potom ta kovbojka no, tak to za to. Tak to zalálela. Zalálela, skutečně dobře. To tak, on, asi Tomáš by, kovboje by se určitě zahrál, protože ano. My když jsme točili, on říkal, že už ani ten seriál, i když zase je to opravdu seriál, promítali jsme se, jakoby my jsme cestovali v čase v různých století, my jsme byli v podstatě od... On byl ze současnosti, já byl z budoucnosti, lítali jsme takovým diskem, jako letajícím talířem a přes různý 16. 17. století jsme se dostali až do pravěku, letali jsme Atlantidu, takže to nás strašně bavilo, on říkal, že už nechce natáčet, že to je skoro poslední, že už ne, že by ho to nebavilo, ale už to udělal hodně, on přicházel vždycky o ty prázdniny, veškerý ten čas. Jo, ale chtěla bych říct, že tedy ty prázdniny pro psa, to, že byl s dětma, že byl prostě s vrstevníkama, tak to bylo něco jiného, že měli hodně legrace. Je pravda, že ty filmy byly s dospělejma, jo, proto on měl takovýto charisma, on měl vystupování už jako dítě, možná díky tomu skoro jsem přeskočil pubertu, anebo možná jsem ještě nedostal, zajímal pořád, protože on byl hrozně vychovaný, uměl vystupovat všude s dospělým, aby jsme byli po hotelích, po různých rautech, nebo to
natáčení, byl velice disciplinovaný a to je to, co vlastně přenášel na ty druhý. A nikdo vlastně zase z jeho okolí si nedovolil, když on takhle dobře pracoval, být jiný. Takže měl vlastně ten vliv, jenom zpátky k tomu, co jsme se bavili o tom, že uměl ty lidi ovlivnit. Ale na druhé straně on měl nesmírný smysl pro humor. Já myslím, když chodili třeba s Maruškou ke mně do Davids, tak samozřejmě s nima chodil Alton a Pes a Tomáš. Já jsem teďka dělal pomocnou režisérku, než jsem začala dělat vlastní film. A tak dělali jsme nějaký film, který se jmenoval Borisek, malinký seržant. A já jsem si z toho Běloruska přinesla takovou prťavou televizi. A když přišla Maruška s Tomášem, tak jsem měla takový dvě velký válendy v obyváku. A tak jsme se tam na to vrhli a všichni jsme se dívali na tu televizi. A Tomáš, já měla takový oblíbený poštář, kterýho se nikdo nesměl dotknout. To byl můj takový mazlíček. A Tomáš prknul ten poštář Altonovi pod hlavu a já mu povídám, tak to teda Tomášku ne, jo, tak tohle to je můj poštářek a ten se psovi pod hlavu dávat nebude. Co si myslíte, že při příští návštěvě první, co Tomáš udělal, tak tam vrazil tomu psovi ten poštářek pod hlavu, jo, mě takhle zlobil. No, to dělal takový. A když jsme byli tadyhle, když jsme čekali se čekala tuhle scénu, tak to jsme se tam bavili s tím panem s Emilem Zátopkem, že jo. A čekalo se na cenu, protože to se měřil smích, délka smíchu a délka potlesku. My jsme měli štěstí, protože to kino bylo narvaný dětma. Takže se samozřejmě smáli, takže my jsme to zvítězili před postřiženama, tam chodil pan Vrchní a říkal, paní režisérko, už vedeme. Jo, a když jsme čekali na ten, jak to dopadne, tak oni potom ten talíř upustili, říkali mi, vy jste to vyhráli, ale my máme pro vás špatnou zprávu, my jsme ten talíř upustili a pak jako pro focení se tam to přelepilo nějak a tak. Ale co Tomáš dělal? Že když jsme tam byli v tom hotelu, tak on mě hrozně zlobil, on zaťukal na moje dveře, ale mám čekat na svou historku. No prostě otevřel je, upšok, jako tvrdil, že se upšok, já nevím, jestli to něčím dělal, nebo jestli opravdu, a říkal, tady to splní, víte, podívejte se, co tady režisérka dělá. Je pak jdej takhle ryši. Nějaký zvuk tam udělal, no a pak jako nahlas tam volal, helejte, co ta režisérka udělal. On měl pro ně pomenování, jako Rumprecht, tam takový prostě. Tak si myslím, že to něco asi jeho vyklíl, protože za nás to dělal taky. Vždycky na někoho něco nastražil. Nastražil, no, myslím si, že i tady to prstnutí on měl, teď nevím, jestli to dělal taky. Jo, a jenom pak jako náhodou, ale ty nech toho, jako, zvedl to na někoho jiný. To pojmenování měl teda určitě, jo, to pro každý. Já vím, že byl jeden joke, jeden byl Rumprecht, a pak byl ještě třetí, ale ten už si nepamatuju. Takže on zlobil každýho, ale tak jako dobrácky. Ale nikomu, ne zlomyslně to. Ne, nikdy ne zlomyslně, nikdy ne zlomyslně. Tak já se znovu zeptám diváku, jestli někdo nemá nějaký dotaz. Tak to teda vyfiknul absolutně na první dobrou. To byla improvizačka, že jo? No, to byla improvizace. Já říkám, Tomáši, zatančíš a toto teda odved na jednu. Ale vidíte, si to užil. Na jednu dobro. Na první dobro, takzvaně. Jo, a musím říct, že teda Pes, ten byl bravurně choreograf, pod bravurní choreografií Marušky Holé, Tomášovy maminky, protože 6 měsíců se cvičil Pes, nějaký kouka Španěl pro tenhle ten film. A pak já, když jsem viděla teda, že Tomáš má psa, tak jsem samozřejmě chtěla Tomáše s jeho psem, protože on byl takový roztomilej, dělal takový prostě na mě v obličeji a půjdu takový čilej, živej. No a pan Kručný řekl, no to ne, teda, tak jestli teda budete chtít toho psa, tak já vám tedy naúčtuju těch 6 měsíců tréninku, co teda byl trénovaný ten kokl Španěl. A já říkám, pane jo, tak tady to teda, no jo, no co se dá dělat, já toho psa prostě za každou cenu chci. A Maruška říkala, klid, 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 klid.
to bude, to dopadne dobře. No a takže jsem říkala, víte co, tak uděláme zkoušku, takže tam jsou velmi obtížné scény, jednak musí roztrhat bruzičku, pak musí tedy vyrazit ty hrníčky, tak rekvizitáři připravili ty hrníčky z umělé hmoty. No a takže přišel trenér s tím cocker španělem, který ho trénoval 6 měsíců a tedy Maruška přivedla Altona, že byl tam Tomáš. Takže Tomáše jsme postavili a já říkám, tak napřed uděláme zkoušku takovou jednoduchou, že jo. Herec tady zavolá svého psa a pes má přijít. Tak Tomáš zavolal Blacku, no a cocker španěl se přišourál, že jo. Tak to bylo dobrý. Zavolal Blacku na Altona a Alton tedy přiletěl jako blesk a radostně vyskakoval. No tak to byla první zkouška, pak druhá zkouška byla, že roztrhat bluzičku. Takže ten pes teda se přišoural k té bluzičce, ten cocker španěl, a jak si nějak jí i chytnul, ale žádný trhání nedošlo. Jo, ty jsi byla u toho. Nebyla, ale jsem si to představila. Jo, nedošlo prostě k trhání. No a Maruška tam jenom mi takhle ukázala, říkala, Altunku, takhle, Altunku, tady, Aborníček, Aborníček, ukázala mu tu bluzičku. No a o tom, pak jste to viděli ve filmu, se vrhnul a nechtěl svůj aportíček za hranicem pustit. Takže vyhrál druhou zkoušku. No a pak pan proroční už jako lehce tvrdnul, ale šla třetí zkouška, takže měli prostě hrníčky z umělé hmoty. A to byl cibulák, že jo. A tak ten první, ten pes cocker španěl přišel a nebyl schopný tedy něco dělat. Ani ne, ale Maruška vzala takový malinký, něco vzala do ruky, já nevím, to byl malinký bíček nebo něco, takhle mu to ukázala k čumáku, říkala, Altunku, Aportíček, a pak nenápadně to hodila do toho hrníčku, jo. No a samozřejmě pes sehnal po Aportíčku, takže my jsme to všechno. A Tomáš má tamhle otázku. Jak jsme udělali, jak Alton počůral hřípky. Tak tady Maruška Holá, tedy skutečně, já říkám, no tak to všecko hrajeme na Aportíče. Aportíček mohlo být cokoliv a pes slyšel na cokoliv, na pana, na doktora, na cokoliv. No ale tam s těma hřípkama to byl trošku problém a Maruška řekla zase, žádný problém, připravte scénu. Hned jako první připravte tam ty hřípky, já psa nepustím vyčůrat a on se vyčůrá na první věc, kterou uvidí. Takže my jsme jí dali, jako pes byl připravený s Maruškou v tom baráku, jo, kde děda s babičkou bydleli. A scéna byla připravená, to byl první záběr toho dne, že jo, a všecko, kamera připravená, všechno, že jo, pak se řeklo kamera a Maruška vypustila psa, on viděl první košík a bylo to. Ještě to také zahrát. Ano. Jak jsem k tomu přišla? Já jsem tady chodila do krásný Buku, totiž já jsem se narodila v Praze, Štěná Vltavou, ale moji rodiče bydleli v malým bytečku a potom když jako tady byly volné baráky, že jo, když byli odsunutí Němci a moji rodiče zjistili, že tady by bylo možné koupit baráček. Takže první baráček koupili v krásném Huku a já jsem tady začala chodit do první třídy, to byla jednotřídka, ještě by se prvňáčkové seděli, tam byl pan řídící Čepelák a krásně se podepisoval, to nikdy nezapomenu, protože to byla taková spirála a nad tím byl háček a navíc nás chytal brouky, my jsme chodili tam do toho parku chytat brouky. No takže prvňáček jsem byla tady, no a potom naši objevili baráček na Kamenné Horce. A ten se nám moc líbil, tam to prostě, já a můj bracha, my vzpomínáme tady na krásnou Lípu a na Kamennou Horku jako na naše nejkrásnější dětství. A potom naši zase si to ponechali, ten baráček, a odstěhovali se do Prahy. A takže my jsme si to ponechali a jezdili jsme sem každé prázdniny. Takže my jsme bydleli, vedle nás bydleli Uxovi, ty měli, že jo,
pět dětí a tak my jsme se kamarádi. To prostě to bylo, naše prázdniny byly. A já nevím, možná, že vlastně tohle to způsobilo, ta krásná lípa, ta kamenná horka vlastně způsobila, že jsem chtěla dělat filmy pro děti. Protože já jsem tady vždycky byla, my jsme tady vždycky, na ty prázdniny jsme se tak těšili, až přijedeme na Kamennou horku. Protože sem jezdili, tady byli místní a byli tady Pražáci, že jo. Pražáci si tady nakoupili. Koupili baráčky, jezdili se na rekreaci. Takže my jsme si s bráchou jako plázní těšili na prázdniny, zase tady budou děti a parta dětí a budeme tamhle chodit a tamhle jsme prostě dělali výpravy a chodili jsme na borůvky a prostě to je moje nejkrásnější dětství. A potom, když moje maminka prodala baráček na Kamenné horce, tak já jsem se probouzela, měla jsem ubrečený tváře, protože mě se tak stejskalo potom. No potom maminka teda koupila domek tady v Krásné Lípě dole, to už se mi tolik nelíbil, tam blízko Palmovky, ale pro mě Krásná Lípa bylo vždycky městečko, kde já jsem trávila prostě, ty vzpomínky na to dětství nemůžou nikdy vyprchat, který byl krásný. Já jsem se chtěl zeptat, jestli můžu já jsem slyšel nějaké historce s tou Tatrou tam v tom filmu. Já jsem nějak nekontrolovaně řeči řídila tam si. To nás hlídal Duch Svatý. To nás hlídal Duch Svatý. No, ta Tatra byla těžká a navíc se jelo, ten kask, tam byl řidič, který nás ujišťoval a pana Kratinu, teda Láďu Kratinu, učil, jak s tím autem zacházet, ne? Jak, že bychom byli takový riskantéři. Ten záběr, a na to nejen jako režisér, ale i produkční, trvají na tom, aby se to připravil. Že? Ale, takže on ho instruoval přesně, jak má jet a tak. No nicméně, když jel z toho kopce ten Láďa, tak nemohl nějak zařadit rychlost. Pak se to podařilo, ale to jsem já naštěstí taky nevěděla. To jsem se dozvěděla až po natáčení. Já si by mě ranil mrtvice, jo. Takže to nad námi tedy viděl nějaký Duch Svatý, protože to nemohl zařadit rychlost. Takže by se řídil rovnou na štál. Ale pak se mu podařilo tu rychlost zařadit, takže to dobře dopadlo. Ano. Měli jste volnou silnici? To asi nebylo. Ne, to bylo po dílu. Z toho kopička. Až se to bylo také na křivo, ale Láďa to zařadil, takže to zvládnul, takový silný muž, tak to zvládnul. Takže by to nešlo, to takhle točit, že? Ne, dneska dokonce si myslím, že i děti mají omezené hodiny. A mimo jiné, jako třeba byly tady takové dohady, jak si Tomáš viděl peněz, ne. Ať to byla hlavní role, nebo jaká, i ta vedlejší role, všichni byli placený 120 korun na den. A film měl... Já to můžu jenom potvrdit, mám tady sebou dokonce pár vzpomínek, včetně smlouvy 120 korun, to nikdo nechce věřit. No a takže Tomáš měl za ty všechny filmy pár penízků, který mu teda schovávala babička, že jo, protože babička byla taková praktická, říká Tomášku, hele, dej to, já ti to prostě schovám a hotovo. A i když si myslím, že Tomáš byl člověk velmi zodpovědný už od mládí, jo. No a potom teda, když jeho strýc toužil vidět Ameriku, tak Tomáš povídá babi, dej mi ty peníze, a ona Tomášku nedám, já ti je prostě tady nechám, že to bylo, zase to nebylo tolik peněz, ale bylo to za všechny filmy. A on říkal, babi, dej mi ty peníze, Honza chce vidět Ameriku, já mu je dám. No tak babička mu je dala, že jo. A potom Honza přijel k nám, za námi taky do Los Angeles, a když pak, a Tomáš vlastně v době, kdy on byl, to taky bylo takový snad milosrdný od toho, od té prosvětelnosti, že ten Honza nebyl tam, protože on by se býval zhroutil, se stejně zhroutil, když přijel zpátky, přivez nějaký dárky Tomášovi a Tomáš už nebyl. A Maruška mě prosila, neříkej to, prosím tě, tomu Honzovi, co se stalo, on by se zhroutil. Nekaž mu tu Ameriku, prostě on se na ní tak těšil. Takže Tomáš mu ty penízky dal. A pes byl placený jako rekvizita. A Maruška, choreografka, která nám tolik pomáhala, těch natáčecích dnů nebylo tolik. Že jo? Tak to je, ten plán je, že je třeba 20 natáčecích dnů. A to se zaplatí, a když to třeba jako se točí trošku díl, teď nevím, jestli když se točilo díl, jestli jste byli placený nebo ne, já si přesně nevím. Ale pes byl placený jako rekvizita, vůbec ne jako teda geniální herec tady.
A Maruška Placená nebyla vůbec ta, co nám pomáhala. To byly takové podmínky. Já chci říct k tomu placení nejenom jakoby smluv, ale vůbec práci dětských herců. Třeba ta německá produkce točila ten seriál v Čechách právě kvůli tomu, že němečtí herci, děti, mohli snad jenom 4 hodiny denně. Zatímco my jsme jeli 12, jen to hvízlo. My jsme prostě byli od rána do večera na place, když se skončilo, tak v podstatě největší rebelové byli vždycky osvětlovači. Ty chtěli přes časy, to jako by končí, zhasli a jde si domů, tak vždycky produční, počkejte chlapi a nějaký ty úplatky, aby se ještě půl hodiny a fakt už končíme. Je, no jo, teď kdybych točila film, tak jenom 4 hodiny byste tam. No, nevím, jak u nás, ale... Ale teď to udělali taky na 4 hodiny. Je to podle věku a vím, že Roman Polanský, který tady točil vlastně film s dětma, tak musel najednou do Francie doobsadit děti, který měl tady český, protože se to stalo tím zákonem. To není tak dlouho, jo, před pár lety. No a o tom, že se vydělával opravdu 120 korun za jeden natáčecí den, tak... Hrál jsem v seriálu Třetí patro, kde už pak byl takový květ, Suchoš, Majer a spol. A když jsme se bavili, kde jsem se tam vzal, tak dále, tak jsme se bavili, říkám, tak jsem točil s Tomášem Holým, jsem se jaká nebo hvězda, mě to vůbec nezajímalo. A kolik jsi si vydělal, teď čekali nějaký 10 000 a říkám, ne, jsme měli 120 korun na den. To jste tam dělali nějakou klízečku nebo co, no tak jsme říkali, no dobře, vy už jste někde, buď někde jinde, anebo neměli tušení, jak to opravdu chodí. To byl dětský honorář. Když se to stalo v Americe právě, jak jsme se tam potkali, tak jsem byla pozvaná na workshop, nevím, jestli jsi tam byla přímo taky, na workshop, jak se dělá v Americe, já to ještě neznala, jak se to dělalo. A to byli velcí herci i malí, to bylo dohromady všechno, tak jako soukromně. A tam si chtěli popovídat, teda, jak je to, když jsem teda toho natočila tolik, tak říkají, to musíš být milionářka. Ano. Říkám, ne. Tak se mi to taky musela uvést na pravou míru, koukali. Taky si řada lidí myslelo, že třeba Tomáš je... Já k tomu ještě teda dodám krátkosti. Těch 12 hodin, to je bezva, ale ten otočený čas je strašně krátký. Většinou to je čekání. Jo, to filmování, to dítě čeká, hodinu prostě, než se připraví scéna, pak se udělá několik záběrů a pak zase se dělá jiná scéna a zase čeká. A v tomhle tom ten Tomáš byl úžasný, protože nám ten čas utíkal. Vyplnil. Bylo to výborné. Já to tak ráda slyším, protože samozřejmě my jsme byli zaměstnaní přípravou toho, ale moc ráda tohle to slyším, když... To jako že jste se zabavili. Je to opravdu, to filmování je čekání, scéna, 5-10 záběrů, záleží, jak to vyjde, ale pak zase čekání. A pak to nasazení a to dobrodružství v té jedných těch pár vteřinách. Jo, v pár vteřinách dá tam všechno zklamat, protože když to točíte po pátý, po šestý, po sedmý, tak to taky už nejde. A někdy ta první byla nejde. A někdy ta první, ano. Nakonec to uděláte 7x, beru první. Pavel to tam neměl lehký, tam jsme ho neposadili do vajec a tam straniště, za uši. Straniště, strašně blbě se chodí teda na takové vysoké, teda posekali poli. Bosyma nohama. A kvůli tomu jsme jeli až na Moravu, protože vlastně jsme nemohli nikde najít straniště, protože ten natáčecí plán vlastně kolikrát posune se, až když už straniště není, nebo ještě není, nebo taky někdy třeba měli sníh a tak dále. Takže my jsme museli, protože jsme nikdy nemohli najít straniště, tak jsme museli s Pavlem jít na Moravu, aby tam šel po straniště a nechal si tam. Nebo i určitě, jak jsme dělali dědu, jako v kabátě, tak to taky nebylo jednoduché, že jo, mít na zádech. A teď spadnout a nezranit se, já teda nevím, co jsi prožívala, jo, ale no, prožívala se vždycky, když se na to podívám, tak si říkám teda... Ale spadli jste krásně, vyskočili. Bude to šikovný, kluci, to je marný, no. To jsou ale šoky teda pak pro produkci, se stalo, že točili jsme pravě koně v Chrustí jeskyně, tenkrát takovou divoženku nám tam hrála Mahulena Bočanová, všechno na sněhu, dobrý první den, druhý den, přijedeme třetí den a bláko. A nebyl sníh a jeli jsme do Tater, nebo letěli jsme do Tater. Během 2 dnů všechno zorganizovali do Tater kvůli sněhu, protože nikde v Čechách nebyl sníh. Takže můžu to představit, že prostě se vždycky chodí a hledá
A ta produkce to nemá jednoduchý, protože to jsou pak velký samozřejmě finance, čára přes rozpočet a herci, který dá se to asi tak netýká, ale teď mají pak ještě divadla, dopoledne někde točí, pak od večer do divadla, tak to je pro ně jako závod. Si pokládám za veliký štěstí, že jsem měla štěstí dostat jako první vlastně samostatný film scénář Antonína Máši a že jsem tedy měla Tomáše. Protože i pro mě bylo natáčení se všemi, se všemi dětmi, s Tomášem, se všemi dětmi a s celým štábem. Ráda na to vzpomínám. Já teda se ještě jednou zeptám. Ano, mně se to celý ten, se jako by to pozbíralo, všechny ty zkušenosti, které jsem jako dítě prošla na všech těch filmech, protože mě strašně bavilo pozorovat všechny ty profese. A já jsem se jako by v tom naučila jako by zpomalit, uklidnit, mě museli všichni zpomalovat jako herečku, já byla hrozně rychlá. Takže jsem se u toho zpomalila, všechno si napozorovala, každý detail. A dneska to vlastně s mým mužem předáváme dětem, ale máme děti teda školního věku, protože dnešní děti, jak jsme si všimli, to asi už jste asi všichni pochopili, kdo máte děti a vnoučata, že je to úplně nová generace dětí, které mají takový ty multitalenty, jsou schopni dělat víc věcí, jo? Mají více talentů. Tak, takový máme v naší škole. A naše škola se jmenuje proto před kamerou, za kamerou, a tam člověk může teprve najít. Někdo rád píše, někdo, ne každý se chce před tou kamerou ukázat, ale někdo třeba i rád animace, prostě různý ty obory a dáváme dohromady vlastní projekty. A protože jsme se dali dohromady taková parta, kde máme spisovatelku, režisérský oko, někoho na střih a pak všichni ty herce, tak dáváme dohromady vlastní celovečerní film. Bravo. Takže nás, klidně, sledujte nás na webu, máme naše stránky, jmenujeme se El Dream a dáváme tam různý videa, ukázky, fotky a záležitosti, kde vystupujeme a co děláme. Já ještě doufám taky natočit film a pak mi tam dohodíš ty tvoje talenty. A jsem moc ráda, co tady zaznělo, protože to má vlastně všechno teď předáváme a povídáme, protože děti teď v létě zažili ty prostoje, právě o kterých jsme mluvili, ale taky zažili to úplné soustředění, to, že to jsme měli těžké chvíle. Taky jsme nevěděli, budou ty příšerný vedra, jak byly nebo ne, jo? Protože my jsme si půjčili kostýmy z Barandova, těžký kostýmy, krásný a teď v těch vedrech, takže jsme museli hlídat počasí, jo? Nebylo to jednoduché. A nakonec nám to taky vylezlo hezky a zázračně, že jsme koukali, jak je to možný. A točili jsme s koněma, protože my to děláme taky podle těch zájmů těch dětí konkrétní, že jedna tam má koně, tak jdeme, zabudujeme koně do scénáře. Prostě my to děláme tou improvizovanou formou a tím zájmem, kdo co má. Máme to taky holčinu, která bydlí nedaleko, vyrostla tady v horách a má doma prostě zvířátka, nejenom pejsky a prostě strašně moc zvířátek. Přivezla si Agamu, tak jsme jí do toho taky dali, vymysleli scénku vtipnou, jo, prostě někdo přijde a tu scénku najednou uvidí. Takže pracujeme jako tým a my jako dospělí se snažíme spíše jakoby navést a co nejvíc, aby to vylezlo z nich, jo, než aby jsme tolik ovlivňovali. A pouštíme si třeba filmy. Tenhle ten film nám připomíná třeba tohle, nebo tenhle ten vyprávění, nebo tady se nám líbí kostýmy. Jo, hledáme to jakoby ze všech stran, takže je to společná práce. Hezký. No. To musí být velmi příjemná práce. No taky hodně vlastně z dětských herců se nestali herci, při stovku filmu pracuju, vys, nevím, Lukáš Bech, který hrál letajícího Česmíra, mám ho určitě na fotce, s náma tam byl, měl vystřelit muškety, hrozný hrdina, pak přišlo na samotnou scénu, nemohl zmáčknout kohoutek, že to bouchne, hrozně se bál, takže se to udělalo střihem trikem a nakonec on snad prodával filmy, že zásobuje, a říkal, když nemůžu být před kamerou, tak budu za kamerou, anebo minimálně dodávat. Tak to byl ten a jo, já jsem třeba... Michal Hoffbauer, jestli si vzpomínáte na Michala Hoffbauera, taky zase dělal Tyškov, takový dlouhej, pihovatej, a ten dělal celý život u divadla. Bohužel taky opustil nás předčasně, ale u divadla dělal rekvizitáře, strašně šťastný byl.
Kepka, který vlastně hrál v Arabele. Já jsem s ním hrál jeho prvotině Tetínka a je z něho dneska režisér. Ano, to byla režisérská první. Já jsem tam byl s bráchou z konkurzu, takovej štěk, jestli jsem tam byl 20 vteřin, tak z celý tým scénace, takže mně se vždycky podařilo někam se dostat nějakou náhodou a pak sledovat nějaké ty osudy, což je jako dost zajímavý právě, když vidí člověk ty lidi kolem sebe. Podařilo se mě třeba dostat do velkého užšího výběru filmu Jenci tak trošku písklo, anebo Dívka s mušlí. Vím, že přece jenom těch dětských nebo dětí, který v té době hrálo, bylo hodně a prostě ta konkurence je velká. Já byl vždycky ten velký trémista, takže jsem nakonec třeba ty role nedostal, ale zase jsem sledoval osoby ty děti nebo ty scény, které jsme měli v různých kamerových zkouškách a pak jak to bylo v skutečnosti natočení, takže to je velice, velice zajímavé. Mě zajímala jedna věc. Ty jsi byl tak dobrý, Pavle. Tady vidím Monika, ta pokračuje prakticky ve stejném oboru. Kdyby si dostal roli, jestli pak by si ji vzal? Tenkrát? Teď asi už ne. My máme v pohádce, ale strašně dobrý rok. Tomu, že jsem jezdil na koni, tak jsem dokonce v nějakém filmu, bylo to jak kovbojové indiáni, a potřebovali, že tam jeden malý indián ukradne koně a k tomu ještě za sebou táhne druhýho, ukradne dva koně. A protože o mě se teda vidělo, že už jezdím na koni, bylo mi já nevím 15 let, já jsem začínal jezdit jezdec československý film, s Honzou Hrušinským, ten tam chodil taky. A byl to takový nějaký film, to bylo vlastně jenom, měl jsem udělat, nebylo na mě vidět teda nějak zvlášť, ale měl jsem prostě, tou postavou jsem byl malej a měl jsem se ukrást na koně. Samozřejmě žádný sedla, to znamená jenom opravdu deka, stažená na divoko, deka prostě kožešina přehozená. Tak a dali mi tam stoličku, protože přece jsem byl drobnej, takže jsem jako krásně elegantně naskočil, to bylo všechno perfektní a s koněm jsem měl cválat pryč takovým lomem. A toho druhého jsem měl mít na otěži a táhnout za sebou. Já měl 40 kilo, ten kuň vůbec za mnou nechtěl běžet, i když ten cvál, takže jsem vypadal takhle nějak. No, každopádně nespadl jsem, zaplať pámbu, kuň teda asi na popátý, na pošestý pochopil, že má běžet za náma, nebo se mnou teda. A bylo to takový zajímavý, že vlastně díky tomu, že jsem ještě sedal k těm koním, tak jsem ještě dostal takovouhle pro mě strašně příjemnou práci, protože ten oddíl, co tam přivez ty koně, říkal, my máme koně tadyhle asi 10 kilometrů, tak pojď, pomůžeš nám, odjedeme na koních domů do stáje. Nádherná záležitost, prostě na kožešince, prostě indiánský, prostě poser, nádhernou krajinou, lomem, prostě fantazie, ale jenom to bylo takhle řečený. Opravdu ty koně mě a i Tomáše drželi strašně. Ano, ano. To, kdyby jsme se asi po druhý, tak jako koňové. Tak to budeme tři. Ano, jo. Já jsem taky jezdila na koni a já jsem ve stejné době točila ještě film právě Žlutý kvítek, kde jsem jezdila na koni, protože jsem měla být holčička, která se zranila záda a zůstala na vozničku. Ale byly tam jakoby ty vzpomínky a tam jsme vlastně taky museli asi měsíc, dva měsíce chodit pravidelně, jezdit na koně. A já taky jsem si to zamilovala a pamatuju si jeden, byl to klasicky ten poslední záběr, kde řekl, už to máme natočeno, ale pojďme přeci jenom ještě jednou, jeden ten záběr. A ten kůň už přeci jenom byl unavený. Šli jsme, poslední záběr, co se nestalo? Opravdu se ten kůň splašil a já a místo, abych se ho pustila, tak já se ho držela a on mě schodil a já ho a táhnul mě těch několik metrů a já stůj a furt jsem se ho nechtěla pustit, nic se nestalo. Ale zastezkal jsem ho po domově, pak ho tam 3 hodiny hledali v okolí, utekl do své vesnice, kde se narodil, ale našel se. A to jsou poslední záběry vždycky. Teda já mám s koňma, teda historiku jsme byli na ranči, tak jsme jeli na výšťku a Tomáš a Barborka seděli na koních, celkem takových klidnějších, žádné divočáci, ale já jsem seděla na takzvaným jako Šimlovi, který byl mladší, hospodář o něm říkal mladé koně, tak ten Šimlo patřil k ním.
A tam na tom ranči jezdili s pákou, jo? A oni si tam dost jako věcí vyráběli, tak ta páka v tomu koni praskla v hubě, no a on se mu to nelíbilo, tak si to nabral směrem domů. A to byla přes takovou dlouhou louku, ty asi víš, co to znamená, to je prostě, on to nabere tu rychlost. A teď se blížil, protože se muselo přes les, tak se blížil k tomu lesu. A ty děti seděli na koních, a samozřejmě se dali do běhu taky. A teď já jsem, teď mě hořela úplně hlava, tak jsem říkala, jedině jak toho koně, protože jsem ho nemohla obrátit, tak z něho skočit, takže nohy z třmenů a přes skočit. Tak skutečně ten kůň zpomalil, ale ty koně zpomalili taky, ty ostatní s Tomášem a s Barborkou, a trošku popojili do toho lesa, kde by jen umlátili ty děti mezi těma stromama. Já si jenom vzpomínám, Tomáš byl takovej, Tomáš mlčel, protože ty koně zpomalili a zastavili skoro, protože ten kůň, když neměl jezdce, tak už se na to vykašlal, aby někam jako běžel jako blázen. A Barborka jenom takhle dělala bradička a říkala mama. Ale Tomáš prostě ten mlčel heroicky teda, jo. Tak to jsme přežili díky mému divokému skoku, ale tam byl pařez, tak trošku mě bolelo asi 14 dní pořádně rameno, ale nohy z třmenů. Já si jenom teď vzpomněl na takovou kaskadérský kousek. Na scénu, když jsme točili Lednici na Moravě alžbětinskou dobu, Tomáš vypadal skoro jako rodný vnuk, já jsem měl aspoň takový trošku módnější klobouk na tu dobu, a v parku jsme se procházeli tenkrát s mladou královnou Alžbětou, byly tam nějaký texty a kolem byly chrti. Tuším, že jich bylo nějaký 8 nebo 12, vím, že to bylo opravdu stádo chrti. A oni vždycky tak jako, aby někam prošli, nebo dva, tři někdo přivedl, odvedl, protože tam byli nějaký další komparzisti, kteří se o ně starali i v rámci celého natáčení. No a co se nestalo, tak oni se nám rozutekli, nebo se jim rozutekli, jeden prostě chytil nějaký orakla a utekli. Vím, že nějak nejdál chytli, je to asi po nějakých 15 kilometrech, a tenkrát Tomáš řekl, jsou první psi. Ty prostě tomu dáš, ať mu dáš jakýkoliv povel, což byla pravda, ten když se chtěl, nebo když se rozeběhl, tak on běžel. Ten to už, toho chrta člověk nebyl schopný zastavit, i když na ně tam řvali. Ty běželi a vím, že teda tenkrát oni opravdu opovrženě řekli, že opravdu to jsou první psi. Když už mluvíš o tom psovi, tak tam je scéna. Samozřejmě Alton, Maruška říkala, hele, jako na to, jak nese slepici, musíte najmout jinýho psa. Protože to Alton neudělá. Takže na to objednali jinýho psa. Ano, a potom je scéna, kdy vlastně Alton má hrát toho Cezara a má zavrčet na Tomáše. A Maruška povídá, ale Tomáši, musíš toho psa štípnout, protože on jinak na tebe nezavrčí. On to nezahraje jinak. Musíš ho tak nějak vem, ho tak nějak za těma ušima za kůži. A Tomáš říká, mámo, to neudělám. Altunku. Mámo, to já neudělám. Já ho neštípnu. Ne. On byl takový dobrák. A Maruška říkala, Tomáši, tohle to musíš udělat. Tady je štáb a tady prostě ta scéna se musí natočit. Tomáši, děláš to. Neudělám. Altunku. No tak dobře. No tak. A pak ho pak říkala, Altunku. Pak ho odprašoval, ale udělal to. Nechtělo zradit. Tak ono to tam taky bylo pěkně zítě, že po něm se pohnal, jestli říkal, no, to jsem neměl na mále. Ne, on se, Alton se teda rozlobil, ale Tomáš mu opravdu nechtěl štípnout. To bylo, museli jsme ho skutečně, Maruška musela jako zpřísnit hlas. Tomáš mu musí štípnout. Tak. Jsme vás tady unavili dostatečně. Takhle dlouho besedu jsem ještě nikdy nedělala. Tak já myslím, že to asi můžeme ukončit. Já bych chtěla poděkovat všem, co se zúčastnili. I krásný líbě, že nám to tu umožnila zorganizovat. A děkuji vám, že jste vydrželi. Doufám, že vás to bavilo. A děkuji vám, že jste vydrželi.